tak o čem pokecáme? O čem chceš? Kolik ti je vlastně? To je 12? Vypadáš pěkně. Chceš ho vidět? Jako co myslíš? Máme přirození. A pojď, já ti ho ukážu. Chystáme celovečerní dokument o zneužívání dětí na internetu. Proto vlastně hledáme hodně mladistvě vyhlížející dospělou ženu. Pokud bychom vás vybrali, tak byste v podstatě hrála, že vám je těch 12 let. Co tancuje za styl? Latinskoamerický tanci. Největší a nejdůležitější je určitě tenhle domeček, který mi vyřezával táta. Mohli bychom vzít tyhle obrázky taky? Ty ale nejsou z dětství. Teď jsme ti založili profil. A poslalo ti 16 lidí. No tak to ne. Tyhle prostě, to ne, jako. Tohle to jede jako 5 minut to jede. Budu strašně rád, když tě někdy uvidím osobně. A on na tebe milý, hodný. Neboj, Miško. Pozor! Pojďme na to, kam jdou? Je 12. No jo, tak to je pohoda. A to by nevadí, že je mi 12? A proč by to mělo vadit? A víš, že je mi 12, nevadí ti to? Ne, a ukážeš se mi taky? Slyšíme se, ale. Je tady. A co mám ta? I o tom?